ten mate. To je ten mate. Botejte, ještě jsi tam. Hej, počkej. Ale jako si kladno. Kladňáci. Vandí, mladí k tomu. Mladí. No, takhle. Kladno, do toho. Co jsi udělal? Co? Co jsi udělal? A je lepší, než Míša, vole. Jo? Míša by mohl. To proti Honzovi. A jo. Tady mám kohouta. Míša. Pojď to máte. Ale to nejde, aby ti tady ty vole, divák vole, podával vole půjč. Prázdno! Pájo, prohráváš. Pojďte, já mu dám. To bude koukat, jak Když si prohraješ, tak mi dáš dvojku. Já si to na papa. Ne, natáčej mě. Dělej to. Protože to nemám dát, nejde. Ne, tak jaký se tu. Aby si neřekl. Tam se potoč na mě.